Ahojte, skúsi zákaj to nostalgické, dneska sme si Terry Warm kačiu a Day to Orbera, neviem priateľ, kde sa to naposledná natáčiu asi tak týden, nebo tak niečo, neviem, čo videjko si Terry Warm, si play again, zbýva si play, ja musím nazbierať nevý zboru kávo, ok, na natáčiť to večer, ok, priateľ, nájsť, aby sme ho natáčiť taký viac rodín, ani to priateľ, neviem, koj to, koj hodín je teraz, ok, mu zabijem tady toho fialovaka, nemôžeme zabije ho, ale to žiťaka mu zabiť, ale na nejakého okohára teraz, ok, mám to 800 bodu, kámo, dobrý, nájsť, kole, zabijem ho teraz, tomu draka zabijem na 100% easy boy, kámo, dneska sa mi dáre, dneska nechytnú nejaký rage. Ok, priateľ, co sa stalo s Gulbatem, to som samozrejme musí pomínať, to je rage, kámo, to som chytil rage, kámo, to akože musí pomínať. Ok, dobre, kámo, sme ho zabili, páni, easy, monský, poď, ale zabijem sme ho, nice, kámo, dneska zabili ho, nejadnú, dneska, priateľ, odbička nebude. Ok, priateľ, by tu mám, aspoň byla odbička, tej TZ, aby to bude easy, monský, zelený, kúpa, ja som sa zabil, no. Kúpačkáme teraz, ok, jak je mega rychlý, kámo, ja ho dobehnu, kámo. Tak jeme kár rychlý kámo, dobrý. Dobrý kámo, pojď. Ne kámo, musím se otočit, já musím mu přímu na ránu kámo, přímu na ránu. OK, Tomky jsem se připravil kámo, máme nějaký nový skin kámo, dobrý, pojď, dáme ho, easy, pojď, easy boy kámo, dobrý. Oni to berou. Já to nemám priateľa, na to mám nervy, oni to berou. Pojď kámo, to dáme tu žuďaka, pojď, dáme ho, dáme ho, dáme ho. Na 100% kámo, nice. This easy boy kámo, easy kámo, ta hra je easy kámo, dneska dáme moc bodu kámo, zkusíme dát 10 tisíc kámo, nebo 20 tisíc kámo, dobré, easy, pojď. Tu dáme fialová kámo, dáme, mám víc bodu kámo, než on si zabordem je kámo, nice, priateľ, je to nostalgická hra. Ja priateľ si mu natočiť za kórovku, ale to nejde priateľ, ok, dám, tu malého si dáme priateľ, tu malého, bude mrtvý, bude mrtvý. Bude mrtvý na 100%, bude mrtvý, nice, skvěle, easy kámo, easy boy. Ok, fuku, počkáme, ja som načetné. Nesmí ten hád, jak si zabije kámo, nice, zase jsme OK. Já mi priateľ, že ty malé se nevyplatí, ale bohužel to se nedá nic dělat kámo, ty malé musím si zjít. OK, ty malé si vezmu, nebo si ten nějaký velkou, by to těl nějaký velkou hada, které musím si jít, pojď. To malého, dá malého kámo, dobrý. Jasně, zabijeme taky malý harad, mě zabije. OK, dvě minuty natáčám, nejde to podstatný, ale musím najít nějaký velkou hada, který mě zabije, a já ho zabiju. OK, fuku, počkáme. OK, tu je velký had, na 100% dáme easy boy, kámo, dobrý. Nice kámo, tolik tých bodíků kámo, nebo si bych bodů kámo, dobrý, já jsem to minule tak nezvedal priateľa. Ok, fuku, počkáme teraz, to je velký had, kámo, dobrý, mu dáme na 100%, nebo mě zabije on, dobrý, jsme ho zabili, nice, easy boy kámo, dobrý, to dáme easy boy kámo, dobrý, jsme ho dali, mám kolik, 20 bodů kámo, to tam lepší variant, ten se zda kámo, dneska se mi podarí natočit další let's play kámo, easy boy. Easy kámo, easy, kámo, bodu, citaci kámo, cilitry kámo, tisíce bodičku mám. Jsem dneska dáří priateľ, nevím, dneska bude hudbička, to asi se naměním, tady hudbičku nedávám zase ani, protože je už to mě, samozřejmě unavující, ok. Ok, u mě hudba bude priateľ, můžete se, pojď kámo, tu zabijem kámo, a potom zabijem teraz. Nice kámo, potom jsem si propítil, já mám šušku kámo, ok, musím skupit potom snorovky, tak nějak mi to dalo zjet, pojď, ho zabijem. Zabijem ho, nebo mě zabije on, já se zabiju o něho kámo, dobrý, tak se zabij kámo. Ty hade jeden, já, ok, už je mrtvý kámo, dobrý. Ok, zabijem dalšího hra, zabijem dalšího hra, priateľ, nebo tak něco, pojď, zabijem dalšího hra, pojď. Easy boy, kámo, easy. Kámo, že mrtvý, já 100% že mrtvý, nice. Ok, mám nějaký 5000 bodů, kámo. Ok, dneska jsme dali priateľ, doufám, že mě nikdo nezabije. Pojď, kámo, dál, musím tam nějakou hra, pojď, nějaký velký hrát, kámo. A priateľ, půjdu dolů přímo na set, kámo, respektive půjdu dolů, ok. Půjdu na minu, kámo, dobrý. Ok, musím někoho zabít, kámo. Ok, pojď, tady to dáme, ne, oni mají rychlý, kámo, dobrý. To už čaká, jsme mohli dát, ale moc velký, kámo, na mě, pojď. Jako okoran tam jsme mohli dát to fialovko a dáme na 100% portu, dáme fialovka, easy boy, pojď. Ok, jsem priateľ taky velký, to se mi nestalo, že jsem tak tolik bodů, ok, měl jsem 7000 bodů, když jsem to mě začínal hrát, ok, za kamerou jen taky lehce kámo, lehce kámo, dobrý. Už je mrtvý dobrý kámo, máme jaký 5500 bodů, kámo, nice. Ok, tak to dáme, priateľ, ok, jsme dali, easy boy. Pojď kámo, easy, pojď, dáme ho, pojď. Ne, kámo, dobrý, masakr, máme zabil ten had, kámo, dobrý. Ok, půjdu na minutu teraz. Počkám, doufám, že nezabije. Jasně, zabije mě, já jsem to dělal s fajn priateľ, já jsem se přímo mezi ním, mezi očima, jsem chtěl jít, kámo, dobrý. Ok, mezi set, kámo, nebo tak něco by se dalo zjít. Ok, tu dáme jak nic. Jasnečka, teraz priateľ mě zabije, ok, 3 minuty natáčám, si viděl, pochopu správně, tam mám počet priateľa. Ok, fuku počkáme, jasně, zabijeme ten, opať oranžovka, dáme to oranžovka, pojď oranžovka, kámo, ten velký had, kámo, to velký snížon, dobrý, nice, kámo, dobrý, ne? Kámo, tolik velký hádu, kámo, dobrý. To dáme jak páni, dobrý, easy boy, kámo, tolik tých bodíků, kámo, nice. Už to jde, mám nějaký 2000 bodů, co jsme si ten dán dohnali, co jsme se zabili, priváte, dobrý, už to jde.
OK, to Fialka dáme na 100%. Na Espiráti já mám 2920 na coinu, respektive životu, nebo toho bodu, kámo, dobrý. OK, máme zábil, dobrý, kámo, dobrý, mám tolik bodíků, mám celý tri, kámo, dobrý. To dáme, dobrý, kámo, nice. OK, dneska jsem vydařený den, krátě, na ten jsem večer, zase mě netočím večer roky, to mi pak bumi strach, respektive ne. No a na ten prátě na tu čas, OK, to dáme, oranžovka přímo, dáme na ránu, pojď. Easy boy, kámo, mám dva jenom ráno, pojď, dva jenom ráno, dobrý. Kámo, jak to vychytal, kámo, přímo to vychytal, přímo na ránu, kámo, dobrý. Já už končím, kámo, jak tam reč. Já to vlastně vypínám, kámo. OK, to oranžovka dáme, pojď oranžová, taky velký hat, kámo, dobrý. Dobrý, kámo, tolik velký oranžovaku, to musíme dát, kámo, dobrý, pojď. Pojď, kámo, ale ne, kámo, moje chyba, já jsem to chtěl nějak ochcat, kámo, moje chyba, OK, dobrý. OK, musím nějaký velký speed, kámo, speed, dělej, kámo, speed, dobrý, mám to, dobrý. Nice, kámo, už máme nějaké bodíky, pojď, to oranžovka dáme, pojď, kámo, dobrý, to dáme. Nemám prátě, moc velký, kámo, nám jen pos, moc velký, kámo, dobrý. Moc velký, kámo, dobrý, pojď, zabijem ho teraz. Pojď, kámo, dobrý, zabijem, pojď. Nebo mě zabije, on, tu jsem moc velkou hadu, kámo, moc velká hadu, kámo, dobrý. Nice, kámo, no, dali jak páni, jako easy, moc kizy, ale ne, zavkujeme, zabijeme, mám dva taci, kámo, dobrý, dneska se mi dary, pirátě, dneska se mi dary. Dobrý, kámo, nice, pirátě, skvěle, mám si litry, kámo, dobrý, můžu mi 4000, kámo, by to easy, moc kizy, pojď. OK, musím jít dolů, přímo na minu, kámo, nějak to nevidím, kámo, dobrý, mám nevýzboru, kámo, ty hady dáme, jak nic, kámo, pojď, kámo, easy, pojď, tu dáme, hra, jak nic. OK, přátelé, dneska se mi dáří, dneska to půjde plánu, ten Hanek se ani umřít, kámo, co to znamená? Asi znamená to, že už umře, kámo, dobrý, tu hada dáme, kámo, 100% hady dáme, pojď, na 100%, dobrý. Ale ne, já jsem, to bude nastavení, to bude natáčí, přátelé. OK, bratě, já to vypínám, já už na to nemám nervy, respektive mám na to nervy, bratě, já už je dost pozdě, já už potom nemusím moc hrát, pojď, dobrý, to dáme. Dobrý, přátelé. OK, to zabijem na ránu, pojď, dobrý, kámo, nice. OK, musím dneska dary, přátelé, dneska se mi dary, na 100%, dobrý. Pojď, easy, to dáme, pojď, nějakého toho, to je ten Cícar, kámo, dobrý, taky dobrý, pěkný skin má, dobrý. Ne, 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 to je funguje, přátelé. OK, přátelé, už to asi ukončím. Dáme si poslední mapičku, poslední rusy dáme, dobrý. Tady poslední rád, tu vychází priateľa. Ok, tu vychází pre plánu, nice. Kde už to jede, mám do zboru, na další body, kámo, nice. Ok, už to jede priateľa, už to jede. Ne priateľa, samozřejmě toto poslední let's play, spíte poslední kolo, děkuji, že koukali zatím, čau.